Nedělní průvod dědinů od stárka Marka Sadílka na taneční plac u kulturního domu v Lhovci, tak to byl další z průvodů a ze seriálu Hodů na Jižní Moravě, který jsme si mohli užít a který vám nyní přinášíme. Hody v Lhovci jsou vlastně prakticky nejtradičnější věc, co v dědině jako existuje. Dělá se tady strašně dlouho vlastně. Od té doby, co je tady kostel vysvětěný na svatého Bartolomě, a jednotlivé dny probíhají asi tak, že v nedělu se jde do kostela, jakože na mši, kluci jdou jako v krojích a tak nějak potom jdeme do hospody za starostou pro hodobní právo, potom dom na oběd a semka pěkně do úboru. A v pondělí jdeme ráno jenom do hospody, potom jdeme průvodem ke sklepům, tam máme maškarády, kde se děláme jak kdyby takové, nevím jak to popsat, to jsou takové prostě kraviny, no, že se prostě navlečeme do takových starých hader, co nám dali babičky a to, a při dechovce to ze sebe strháme a pak jdeme znovu do hospody, dom a znovu na plac a pak vždycky večerní zábava. Dnes a zítra jsou zastávky u vás u stárku, takže jak takové zastávky probíhají? Dneska jsme se sešli u Mary ve 2 hodiny a šlo se průvodem, tady se trošku popilo, zatancovalo s muzikou a udělal se průvod s celou dědinou a jo, šlo se na plac, tady se bude tancovat, zpívat do večeře a pak začne večerní zábava a zítra to samé, až na to, že to bude zase před naším barákem a bude se zase průvod a zase tancovat až do rána. Co takového speciálního jste dneska nachystali u vašeho domu? Tak měli jsme tam hlavně pivo na čepování, potom víno, zákusky, všecko, co jsme měli doma, všecko jsme vynesli, aby se všichni pohostili. Kolik je vás letos párů? Máme 19 holek a 13 lohoveckých kluků a půjčili jsme si 3 charvatské. Jak probíhalo stavění máje? Jestli všechno probíhalo v pořádku, jak je mája vysoká? Takže Maja má 27 metrů, ale měli jsme s ní strašné problémy, protože měla 31 a v rapantech se nám zlomila, takže museli jsme 2 hodiny držet, než dojel jeřáb, hasiči, takže místo o 7 jsme byli hotovi až o půlnoci. Ale zvládli jsme to a Maja stojí. Takže to bylo takové dramatické? Bylo to na nervy. Infarktový den docela. V Lhovci jsou pouze chlapci stárci, děvčata stárky nejsou. Jak to děvčata z Chasy vnímají? Já to vnímám celkem pozitivně, protože já bych třeba stárka nechtěla být. Mě by to hrozně vadilo vlastně mít veškerou tu povinnost jenom na mě. Takže se mi líbí, že si to tak jako rozdělíme. Berete to jako součást tradice? Jo, určitě ano. Je to tady už několik let takhle zavedené, že tady jsou jenom stárci. Takže jo. Nicméně, myslím si, že děvčata v kroji tady mají vele důležitou roli, takže jaká to je role a co máte za úkol? Tak vlastně na hody chystáme sola, mašličky, pak když se staví mája, musíme to obvázat, musíme to uklidit vlastně po máji a před hodama a tak nějak celkově se starat tady o kluky a tak nějak všechno. Takovou to těžkou práci to dělají kluci, ale zbytek uděláme my. Já mám ještě takovou speciální otázku. Těšíte se vždycky, když si ten kroj obléknete? Těšíte se na tu chvíli? Já určitě ano, těším se na to. To oblékání není nic moc, ale je to dobré. Já se na to těším vždycky celý rok. Je to také, že máme už rodinnou tradici a už vlastně krojový ples, pak půl roku skoro nic, takže až to zase oblečeme a jdeme ten průvod, tak je to úplně také... co je boží, nebo povznášející. Chasa z Lhovce má letos dokonce stárka Podluží a to je tedy něco. V Tvrnonicích na národopisných slavnostech se jim stal Karel Vlašic. Mě vždycky ten národopis nějakým způsobem naplňoval. Od malého útlého dětství jsme chodívali s taťkou, s mamkou, zatancovat si, že? A někdy jsem zjistil zkrátka, že existuje ta soutěž, ono to není úplně, jak to říct, úplně tradiční, to vzniklo někdy v 50. letech v rámci toho festivalu Podluží písní a tanců ve Tvrdnicích. A chtěl jsem se toho zúčastnit, strašně mě to bavilo, je to v podstatě taková sportovní disciplína, někdo běhá, někdo plave a já si zaverbuju, no. Takže co musíte jako vlastně na té soutěži, co všechno musíte umět, co musíte ukázat? Tak tam jde vlastně o 3 disciplíny. Je to hošie,
to je skočný mužský soulový tanec, vrtěná, to je párový tanec i s holkou, a ta královská disciplína, to je verbuňk. Takže vy jste tam vlastně vyhrál v Vrdonicích a kam jste postoupil? No tak de facto Stárek Podluží už jako takový nikam nepostupuje, ale v rámci toho verbuňku už můžeme postoupit do Strážnice, což je soutěž napříč celým Slováckem, to znamená nejenom Podluží, ale Horňácko, Hanácké Slovácko, Kijovsko, Dolňácko a tak dále. No a tam jsem se snažil nějakým způsobem reprezentovat nás. Nás to všechny strašně zajímá, takže jak to dopadlo? Na druhém místě. Tak to moc gratulujeme a budete se účastnit i příští rok, nebo do kolika let předpokládáte, že se dá vůbec tady toto dělat? Tak dokud nebudu ženatý, tak teoreticky můžu, že? Ale my to přenecháme těm mladším, uvidíme, maximálně rok, dva, to se poddá. Tak hlavně přejeme všem chasám, aby tu mladší základnu měli, protože ve spoustě obcí nastávající generace chybí. Co byste doporučili nastávajícím stárkům? Na co byste je upozornili, nebo na co by si měli dávat pozor a jak si to mají potom hlavně užít? No tak hlavně nech se nebojá, protože ten stres tam dělá hodně a hlavně vždycky, když budu chcet, nech si zajdu pro radu od starších, ti vždycky pomožu. A to je asi tak nějak všechno.